Na území Ústeckého kraje se nachází tři zoologické zahrady v Ústí nad Labem, Chomutově a Děčíně a vy se nyní od nás dozvíte základní informace o každé z nich. Zoologická zahrada v Ústí nad Labem je nejvýznamnější zoologickou zahradou v regionu, patří také k nejstarším v České republice, i když se jim založením to není úplně tak jednoduché. Protože Ústecká zoo vznikla z přírodní ptačí rezervace, původně soukromé, kterou v roce 1908 založil Heinrich Lumpe. A díky tomu my vlastně jakoby nevíme úplně přesný datum založení, protože zoologická zahrada postupně vlastně vznikala takovým tím přidáváním výběhů, rozšiřováním plochy a podobně. Ale každopádně tady ten čas toho založení se pohybuje až v období po druhé světové válce. Zoologická zahrada v Ústí nad Labem má v logu slogan Zoo v Ústí nad Labem pro každého něco. A tím se také řídí. Zahrada totiž není specializovaná na jeden světadíl. Nejsme specializovaní na žádnou zoogeografickou oblast nebo na určitý konkrétní druh zvířat. Skutečně zde najdeme od savců přes ptáky, plazy až k těm obojživelníkům a bezobratlům širokou škálu. Žije tu na 240 druhů zvířat ve více jak tisíci kusech. Mezi největší návštěvnické taháky patří sloni indičtí nebo orangutani bornejští. Zoologická zahrada v Ústí nad Labem nabízí návštěvníkům i relaxaci a vyžití. Najdete tu dětská hřiště, po zahradě se můžete svést vláčkem a vidět tu můžete i řadu zajímavostí. Tak určitě velice zajímavé a i pro návštěvníky poutavé je cvičení lachta na morice, procházka slonů po zoologické zahradě, cvičení slonů, rodinka orangutanů bornejských, takže těch zajímavostí určitě se tady najde mnoho. Zaměřují se tu také na chov ohrožených druhů zvířat a jejich rozmnožování se jim opravdu daří. V květnu se jim například narodil sameček levharta sněžného. Zoo v Ústí nad Labem je otevřena celoročně v letní sezóně do 18 hodin, v zimní do 16 hodin. Děčínskou zoologickou zahradu najdete na jednom z nejkrásnějších míst. Nachází se totiž na vrcholu skalního masivu, Pastýřské stěně, kterou najdete nad řekou Labe. Děčínská zoologická zahrada vznikla v roce 1948, ale otevřena pro veřejnost byla až o rok později. Jejím zakladatelem je pan Ludvík Grác. Už od počátku se zoo zaměřuje na chov méně známých a ohrožených druhů zvířat. A takovým v současnosti největším lákadlem jsou medvědi grizzly, které chová jako jediná česká zoologická zahrada. V děčínské zoologické zahradě také najdete řadu tematicky zaměřených expozic. Ať už od domácích zvířat, nebo například expozice Československého Švýcarska, kde mohou návštěvníci poznat a vidět zvířata, která se pohybují v našich lesích, ale často kvůli tomu chování těch návštěvníků v tom lese nejsou vidět. Oddělenou expozicí, která se nachází v centru města Děčína, je expozice Rajské ostrovy. Tady návštěvníci najdou mořská akvária a terária. Děčínská zoo se také zaměřuje na různé aktivity návštěvníků. Ta zoo je taková interaktivní, razíme takové heslo, že návštěvník to může vnímat všemi smysly, takže nejen oči se tu pokochají, ale máme tu i různé zvukové ozvučené tabule. Návštěvník si může čichnout třeba například k přirozenému prostředí některých zvířat, ohmatat si nejrůznější přírodniny. Děčínská zoologická zahrada má otevřeno celoročně, v letních měsících dokonce až do 19 hodin. Podkrušnohorský zoopark patří k jedné z nejmladších zoologických zahrad. Založena byla teprve v roce 1975. Má také největší rozlohu. Zoopark je rozdělený na dvě části. V té první žijí zvířata pocházející z oblasti Palearktu. Sem patří území Euroázie a severní Afriky. Ve výběhu tu najdete zubry, vlky, medvědy nebo rosomáky a samozřejmě řadu dalších zvířat. Kolem výběhu se můžete svést motorovým vláčkem. Druhá část zooparku je Eurosafari. V něm jsou volně vypuštění kopytníci jako kůň převalského, mufloni a další. Dostanete se sem ale jen jako pasažéři Safari Expressu, v létě dokonce i v noci. Zoopark v Chomutově je otevřen od dubna do listopadu, o sobotách a nedělích až do 18 hodin.